Nějaký nakřivo. Taky tam hezky pust. Pustíš ji. Počkám. Tak a teď jdej na ty koleje. Ať jede! Ty si tam dal špatně. Dej tadyhle na tom rovným, Berti. To na ty zatáčce, vždycky to neblbě. No, tady. A už jede! Taky to musíme dát trochu rovně, aby se... Jo, ale je teda trošku divně. Pozor! Tak ty bíči ujela.